Ahoj, já jsem Xero, je tady další pátek a to znamená další hashtag shop a tenhle ten týden tady máme v opravdu šťal na tančí. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. No a když už uh, říkám, že tady máme opravdu už na tý tančíky, tak tady máme opravdu jeden z nejlepších tanků, který jde koupit reálně. Jeden z nejlepších prémiových strojů. Uh, Ekros, všechny týry, poměr, tier to tier, fakt. Moc krát jsem o něm mluvil, moc krát jsem mluvil o tom, jak tenhle ten stroj chce na tenhle ten účet a konečně jsme se dostali. Dámy a pánové, je v shopu K91. Devítková ruská zásobníková hevina, která je prostě, je to jeden fakt z, pro mě osobně asi nejlepší devítková hevina, uh, asi nejlepší devítka vůbec, je to tak strašně silný dobrý stroj, spoustu z vás mi tady to uh, je schopný určitě potvrdit a tenhle ten stroj totiž disponuje uh, za prvý hrozně, hrozně k legendárkou která přišla v posledním nebo předposledním peči uh, ta legendárka stojí případně 3000 goldů a uh, vy tady tedy máte balíček, kde je ještě samozřejmě s Emilem, takovýto kombo, dva tanky, legendárky na všechno, pětinásobky na všechno. Ale pak je také možnost koupit K9 jedničku solo a to přesně tady za 10 000 goldů A to kamo si potom můžete koupit za 13, takže bych doporučil koupit ten větší balíček, kde máte už to kamo plus ty pětinásobky plus ten další tank, ale v tom se pobavíme za chviličku. Teď jenom pár slovky K9 jedničce, protože si to nadprůměrně zaslouží. Ruská hvina. Uh, zásobníková, jste se strašně sik, prostě uh, medmax uh, like prostě vzhledem. vypadá to strašně doup. Uh, disponuje extrémně výkonným dělem, uh, je, je to zásobníkový dělo uh, 350 alfa, uh, tenhle tank dostal Buff Alfy, dřív měl 310, teď má 350. Uh, Kratinký, kratinky, clip reload 3,5 sekundy. Interclip, což se může zdát, že to je nějak hodně, je to docela hodně, ale rozhodně to není nějak uh, nějaký velký faktor, kvůli kterému by ten stroj měl být nějak třeba hůře A uh, Naopak vám to dovoluje si třeba fakturánu 100% doměřit a mít tím pádem o to lepší efektivitu. Uh, na to, že No takhle, u zásobníku se na DPM -ko nehraje, hraje se na Bars, to znamená jak rychle jste schopni udělovat ten damage v tom zásobníku, ale i tady to číslo DPM na zásobník 2700 není vůbec špatný, velmi dobrá přesnost, trošku horší, trošku horší aim time, ale to jde všechno zlepšovat vybaveníma. Uh, 7 stupňů Gun deprese, což je obrovská, obrovská huge, uh, věc, no a teda ještě uh, rozhodně by jsem neměl zapomenout se pobavit o armoru, který u tady toho stroje taky rozhodně není zanedbatelný, najdeme si tady k 9 a tady dole si jdem na armor a uh, zjistíme, že věž je velmi těžkoprobitelná v expozici, tady tadyhle ty plošky, to znamená v praxi, v reálu, tady ty místa, No ale je tady hrozně moc úhlu, takže to strašně rádo uh, sklouzává. Upper plate je takřka, uh, ne že neprůstřelný, ale uh, je tady hodně, hodně velký úhel. Takže to moc rádo bouncuje. Vana je velký weak spot, ale jste schopný, jste schopný tu vanu schovávat, uh, využívat těch 7 stupňů gun deprese. Uh, plus jste schopný sidescrapovat, máte, máte silné boky, máte strašně troll před napínací kolečka tady ty, kteří strašně moc rádi schytávají trek bez damage. A reálně je hodně těžký dát přes ten přední páskáčku track, trek s damage. Uh, fakt jako hodně těžký, fakt se nám to skoro s žádným tankem nepovede, pokud to není desítkový TDčko. Takže K9 je jednička, naprosto ránky jedna devítkový stroj a za ty goldy já ho naprosto doporučuju. za mě to je jeden z must have tanků, prostě must cop. Opravdu, Jestli si chcete užít následující víkend opravdu dobrý gameplay, tak si kupte k 9 jedničku. Takže to by bylo ke K-9-1. Uh, dále se nám v shopu tady objevil uh, Lancen společně v, v balíčku se střevem uh, Šestkovým. Lancen, švédskový osmičkový střední tank, já jsem o něm dělal videjko a stream zhruba před dvěma, třema a když vyšel. Já si myslím, že ten stroj není vůbec nějak moc dobrý, protože uh, máte sice pohyblivost, ale uh, máte maximálku 60, z ně, ale z nějakého důvodu se mi se mi se úplně nedařilo na tu maximálku prostě dostat, pokud jsem nejel z kopce. Nebo třeba po Himmelsdorfu, kde je, kde je jako nízký odpor terénu, protože to je v podstatě asfalt, ten nejtvrdší terén. Uh, pohyblivost do stroje papírově dobrá, praxi nic moc, dělo hodně nic moc, protože nabídíte nějakých 9 sekund na 310 alfu. Nebo něco takového, 320 alfu. Uh, nemáte DPM, -ko, máte sice 10 stupňů deprese ale já jsem se s tím letím strojem, já jsem ten stroj nějak jako nepochopil, proč by ho měl chtít, nebo v čem je dobrý, když je ve hře třeba reálně Revalorise, který má lepší DPM, -ko, lepší alfu. A to dílo je celkově lepší. Um, nevím, balíček za 20 000 goldů společně se střevem, nějaký bedničky, kamo, uh, losí legendárka na toho Lancena, animovaný úla 25 násobku, je to asi hodně aptuju. Pokud se zběratel jako třeba Firstič, který ho koupil, uh, tak why not? Ale pokud ho chcete vysloveně jako na výkon, pokud si chcete koupit dobrý tank, tak bych možná nekupoval Lancena, asi takhle bych to řekl. Uh, klidně bych se radši koupil toho Emila, nebo tu K9. Jedničku. Koupil bych si K9 a byl bych prostě spokojený. Dále uh, no se nám tady v tancích objevilo FCM, což je trojkový francouzský TDčko. Tedy opět se dá tenhle ten balíček se dá nejefektivněji využít takže ho koupíte, koupíte ten balíček, odjezdíte desetinásobky s tím tankem, pak ho prodáte za nějakých tisíc goldů. Nechci kecat, 900 až 1200 goldů se prodávají trojkový sběrateláky, takže to můžete koupit v podstatě přes tisíc goldů a nějaký nějaký další goodies za 3 doláče, což si myslím, že není úplně špatný. Pak se nám tady v shopu objevil Panther M10 s 1357. Tady ten balíček, máte tam dvě sedmičky, 35 násobků, plně vybavený kama za 6,5 tisíce goldů, asi why not, poměrce na výkon tam není vůbec špatný. Kdybyste chtěli ty tanky zvlášť, tak 13,57 stojí 4,5 tisíce, ale reálně 13,57 je extrémně zábavný stroj, má zásobník na 6 stran s 90 alfou, jednou sekundou interglipu, a je to opravdu zábavný drandítko, pokud byste chtěli vidět nějak víc, tak tady na mém kanále 100% najdete nějaký content právě s tímhle strojem. A Panther 10 tu bych absolutně neřešil, to je, to je stroj, který nebyl dobrý ani pět let zpátky. Můžete koupit i to Lancena separátně, bez toho STRVčka za 15 000 goldů, balíčku s legendárkou, opět nějaký bedničky, avatar, vybavení a stání v garáži. A opět říkám, nevi, nejsem si, ten tank nejde uh, zobrazit, jde tady. Opět říkám, nejsem si jistý, jestli se to úplně vyplatí, jo, tady, tady tady jsou staty toho děla, ta doba nabíjení je samozřejmě bez vybavení, ale bez vybavení 10,5 sekundy reload na 320 alfu. Mm -mm. mm -mm. Lancenovi se nepovedlo balancnout, teda uh, VGčku se nepovedlo balancnout Lancena, tak. Dále se je tady opět v tancích nějaká M60, která tam je už minulý týden to je určitě Worf, tady drtivá četa, poměr cena výkon a počet věcí v balíčku taky Worf, KV220 beta test to tady bylo i minulý týden i ten Fury. Co se tady objevilo nově, pokud se nepletu, tak je T34 Shielded, což je nejnovější Tier 5 premiák který VG přidalo. Je to zároveň, myslím, jediný Tier 5 Premia, který má PBR model a to docela pěkný. VG se ta Shielded povedla, je pěkná. A je to docela zajímavý stroj, má dobrý armor a pokud jste Steel Club, tak rozhodně asi doporučuju, protože máte velkou alfu, velký armor, jste pěkný a za 4000 goldů asi v zásadě proč ne. A pak jsou tady generický premiáky, které byly dřív v Tech Tree, to nás nezajímá. Tady nic novýho, tady nic novýho, samozřejmě v hashtag shop si musíme otevřít bedničky. A když už, jsme, když už se bavíme o bedničkách, tak se nám tady objevily další nové bedničky. Byl, byly francouzský kontejnery, byly německý kontejnery, byly britský kontejnery a teď máme sovětský kontejnery. Sovětský bedničky, z, z kterých padají všechny, všechny sovětský prémiáky a kolektory od týru 10 po týr 8. Padá tam i novej objekt 752, na který bylo videjko teďka v týdnu, což je strašně silný stroj. Padá k 9 padá 907-22-260. Ty tanky tam nejsou, jako jo, je tu pár špatných, je tu pár jako... Vysloveně, který za to třeba nestojí, kde bych neměl radost, kdyby padly. A na druhou stranu je, je tam třeba tak dobrých 50% tanků, který jsou fakt fajn. Takže pokud uh, máte nějaký prch navíc a uh, potřebujete zatočit nějaký bedny, tak uh, můžete zkusit a můžete být příjemně překvapený. Takže tak, já vám mockrát děkuju, že jste koukli tady tohleto videjko. Doufám, že, vám, že po dokoukání tady toho videjku máte opět jasno, o čím se udělat radost na nadcházející víkend. A tak vám doporučuju tu K9 jedničku. Kupte ji a pak mi do komentářů tady toho videjka napište, že jsem měl pravdu s tím, že to je jeden z nejlepších devítkových strojů. A ještě jednou moc krát děkuji za sledování, pokud se vám videjko líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru, vy co neodebíráte, tak prosím odebírejte se zovnečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby, no a samozřejmě streamy, no a když už se bavíme o streamu, tak pok... V momentě, kdy dokoukáte tady tohleto videjko, tak se radši rovnou podívejte, jestli na mém YouTube kanál neběží stream právě z K9 protože pravděpodobně budu live z K9 Díky moc, mějte se a vidíme se u dalšího videjka nebo právě na streamu. Zatím ahoj.